Takže Šimon Vik, Šimo, už cestou ze hřiště chtěla půlka mužstva, aby si šel na rozhovor, aby si vysvětlil tu situaci, kdy si vyložené šanci na malém vápně neskoroval, protože ti při dloubáčku upadla kopačka. Prosím tě, jak to bylo? Tak ono to vlastně začalo už na začátku celé té akce, že já teď si to úplně přesně nevybavuju, ale že jsem tam sklepával nějaký balon v souboji a zezadu mi právě protihráč přišlápnul kopačku, tak jsem se snažil ještě pak nějak cestou k té bráně, když jsme šli, jsem si to snažil nějak jako prstem jí nazout, ale bohužel se mi to nepovedlo a tak řekl jsem si, že by byla škoda tam jako do té šance nejít, tak jsem tam šel, no a snažil jsem se to kopnout tak, aby se mi ta kopačka nevyzula při té střele, protože by ten gól asi nejspíš neplatil, že? Protože hrát se zutou kopačkou, tak to je nějak proti pravidlům, si se nepletu. Takže jsem to chtěl hlavně nějak zakončit, no bohužel z toho byl takovýhle poborskýho dloubák a skončilo to nad bránou, no. Dá se říct, že kdyby si neměl tu kopačku vyzutou, že bys to třeba řešil bodlem, což doporučoval řada diváků stojící za brankou? No, já si myslím, že bych to trefil normálně asi, buď to placírou nebo nějakým nártem, že přece jenom jsem byl tak blízko u brány, že tam už podle mě stačilo to jenom trefit, no. Mrzí mě to, protože se potřebuju už nějak chytit střelecky, ale bohužel mi to není souzený, no, zatím, tak třeba příště snad. No, bylo vidět, že při každý tvojí iniciativě před brankou soupeře z lavičky, pozbuzování a i od fanoušků, jo, je vidět, že ten gól skórovat ti přejou lidi a spoluhráči. No, tak jestli to, já jsem to ani takhle jako nevnímal, když je člověk, že v zápalu toho boje, ale tak to je super, no. Takhle bych to, jo, že je to fajn, no, tak jsem rád, že i ostatní takhle doufají, tak snad se všichni dočkáme ještě tři kola do konce, tak podle mě ještě snad nějaký příležitosti budou, no. Šimonku, je to pro naše diváky, který tady bude samozřejmě nejvíc za 14 dní doma, dej ten gol prostě za 14 dní doma, v domácí utkání proti Královicím a my se budeme těšit. Jo, dobře, tak jo, tak pokusím se. Takže Martin Les, dneska mladé pušky dostali nominaci na rozhovory. Martine, dnesní zápas 5-1 nad HM, krátký hodnocení, zkus to vystihnout, jak jsi ten zápas viděl. Já si myslím, že první půli jsme byli jasně lepší, taky to bylo vidět na výsledku, do druhé půle jsme nastoupili asi, že jsme si mysleli, že už máme všechno hotové. Háje trošku zatlačili, taky jim nic nezbývalo, už museli hrát naplno, aby získali tedy aspoň nějaký bod, to se jim nepovedlo, ale určitě nebylo to jednoduché utkání, jako není žádný. Neměl jsi trochu obavu třeba, že padl tam hned z kraje gól na 4-1, pak tam byla střela, ta proletěla těsně okolo šibenice. Neměl jsi strach třeba, že to sníží o dva góly, že ještě bude drama? No, kdyby tam spadnul ten druhý gól, tak určitě drama by bylo, no. Myslíš, že by mužstvo bylo překvapený na jednou z rychlý korekce a že by třeba vznikla nějaká panika? Tak když se to mužstvo dokáže takhle nakopnout dvěma gólama, tak pak je možný všechno. Nicméně nestalo se a utkání dopadlo úplně v naprostém klidu do 5-1. Ráno vyhráli Uhelný Sklady nad Klovratama, takže stále tam je ten rozdíl, který nezabezpečuje pro Kopaninu první místo. Není škoda, netěšil se, že by mohla být po dnešku oslava? Mohla být oslava tady, ale tak já si myslím, že příští týden, no, je důležitý, že ta oslava, že snad bude, a to je pro nás nejdůležitější, no, aby jsme to dotáhli do toho vítězného konce. To znamená za 14 dní pozvánka pro fanoušky na poslední domácí utkání. Já si myslím, že vlastně za 14 dní už by mohlo být rozhodnuto, když se zvládneme příští týden, takže určitě pozvánka pro všechny fanoušky, aby se na nás přišli podívat. Martin, děkujeme a budeme se těšit i v dalších třech zápasech, aby to dopadlo tak výborně jako v průběhu tohle celého ročníku. Tak díky, mějte se, naschle. Takže Kuba Sýkora, Kubo, tvoje role na hřišti dneska, jako obvyklá, defenzivní střední štít, padl tam jeden gól, jsi asi spokojený se svojí rolí a víceméně s tím konečným výsledkem 5-1. Tak spokojený jsem částečně, lepší by to bylo bez toho gólu. No. Ještě tam byly tak dvě šance, kdy mohli to, měli jsme to víc zavřít, zase na druhou stranu mohli jsme těch gólů dát víc. Myslím si, že takhle to dopadlo pro nás asi úplně nejlíp, no. Ale jako zápas jsme měli ve svých rukou, takže jednoznačný. V zápasovém programu se psalo o tom, že Háje na jaře po špatném začátku brali body hodně, ať už za výhry nebo za remízy, že prostě byli v dalších kolech velice úspěšní. Tentokrát to nepotvrdili. Jak jsi viděl jejich výkon na Kopaně? Tak Háje jsou bojovný tým. Oni nic nevypustí, že jo. Se na to podíváš, tak vlastně za stavu 4-0 furt do toho šlapali a chtěli s tím něco udělat, no. Bo jako narazili na nás. Máme zkušený kluky, který prostě dokázali jsme si to pohlídat ten zápas a
ale furt kousali a furt byli nepříjemní. Do konce sezony zbývají 3 kola. Kopanina vede 8 bodů, to znamená, že k jistotě jí stačí 1 bod. Myslíš si, že existuje určitý procento, že by ten bod v těch kolech nezískala? Tak ta možnost asi existuje, ale myslím, že to je velmi nepravděpodobný a my uděláme všechno pro to, aby jsme minimálně bod získali a nejlíp všechno ještě vyhráli, protože prostě hrajeme to pro fanoušky a pro nás a pro to vítězství, že jo. Kubo, děkujeme a budeme to zasledovat za týden na Libuši, kdy můžeme rozhodnout. Já doufám, že se to podaří a že budeme už pak jenom slavit. Díky. Taky díky.